představujeme vám návleky na prsty Touch druhé generace. Naprosto essential gadget každého hráče mobilních her. Zákazníky velmi oblíbené návleky na prsty pro hraní na tači se dočkali inovace. Nyní jsou pružnější, prodyšnější, elastičtější, takže obepnou i větší prsty. Do tkaniny byl navíc přidán spandex pro lepší a delší výdrž a větší procento stříbrného vlákna pro lepší responsitu display. Nově s barevným detailem a logem. Podívej se sám a vyzkoušej na www.touchgear.cz Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a v dnešním videjku se opět podíváme na nějaký nejlepší divácký replay. A dneska to, to budeme se poprvé za historii tady té série, kdy vlastně ten replay bude replay mýho četaře z bitvy, kde jsem to já prodal a četař mě potahal. Ještě předtím, než se podíváme na replay jako takovej s Badgerem, který bude velmi zajímavý a doporučuji dokoukat do konce, tak bych rád jenom připomenul, že až do 1. prosince, to znamená do tohoto čtvrtka, je na mém e-shopu speciální akce Black Doprava, kdy máte kompletní dopravu zdarma. Zároveň někdy v průběhu tady toho videjka na vás vyskočí speciální slovový kód, který může použít jenom pět z vás, pět nejrychlejších z vás, Uh, tenhle ten kód vám dá 20% slevu na celou objednávku na 250 korun. A kombinuje se, s tou, uh, kombinuje se to s tou uh, dopravou zdarma. Takže pokud ještě nemáte svoje návleky touch gear, nebo třeba nějaký uh, popsocket, rozhodně dokoukejte tady to videjko, najděte si kódík a dejte si takhle předvánoční radost. A my už jdeme na ten replay, jako takový. Uh, jak už jsem tady řekl, bude to Badger, uh, bude to replay pana mistra Jedusita který mi potahal tady tu bitvu s Karem, kdy já jsem tady hrál Karo a on hrál právě toho Badgera. Tahle ta hra je ze streamu několika, několik dní zpátky, asi tak týden zpátky plus minus. A je to velmi, velmi dobrá ukázka toho, jak je Badger po těch všech buffech. Já si doufám říct, jako broken, nebo minimálně fakt trošku moc dobrý. pro ty z vás, který neví, proč je jako, nebo proč to Badgera takhle chválím, přece když ten tank vyšel, když jsem ho poprvé měl, tak jsem na něj celkem nadával, že ten tank je celkem voničen. Ona to byla pravda, ona to byla pravda, jenomže ten stroj dostal několik, několik velmi zásadních buffů. Ta série buffů začala bufflou maximálkou, myslím z nějakých 35 na 40 nebo nějaký takovýhle číslo. To ovšem nestačilo, Badger byl stále málo hranej, málo takže v peči 9.1, v tom velkém rebalance peči, kdy se změnilo spoustu desítek, kdy například PDBčko dostalo čtvrtou v zásobníku, tak Badger dostal ještě mnohem rychlejší otáčení a lepší reload. Badger se teďka chlubí reloadem 7.2 na 460 alfu, což je jedno z největších DPMek na desátém týru, plus ta obratnost, hlavně ta rychlost otáčení je opravdu celkem, celkem možná až trošičku moc silná. Uh, jedu zde hraje tady v parčíku, já hraju s ním, už jsem před nějakou dobou zrotoval, protože jsme začali prohrávat ty mosty, ale tady má Matyáš právě naprosto skvělou pozici, kdy on je v haldownu má tady nabitý adrenalin a uh, trfuje ještě tak ideálně takovýhle, takovýhle pixel shoty. Takže už tady má nějaký 15 damage, ta IS-7 se nepoučila, pořád mu tam píkuje, bohužel tady ta rána se svezla po vrchním plátu. Možná tadyhle měl být nabitý gold, ale Matyáš doufal, že trefí to kolečko, což se teda použil nestalo. Furt se tady snaží píknout, nebo respektive snaží se tady předměřovat tu IS-7, která ne a nepíknout. No a ta bitva je zatím taková, že se tak nějak nic moc neděje. Už nám umřely dva tanky, umřela nám stará, umřel nám APčkový baťák. No a IS-7 konečně píkla. Dám trošičku lore k tomu, co tady uvidíte v tom replay. Ten některý rány, možná si budete říkat, jakože WTF, ten hráč nemá ruce. Že špatně aimí. Já bych rád jenom řekl takový fakt, který je opravdu fakt. Jedu si to, hraje na 12 mini s totálně rozsekaným displejem. Vy, co chodíte na streamy, Víte, že on každý stream nadává na, to, že mu nefunguje tač, nebo že mu nekliklo tlačítko, nebo tak něco. Vy, co jste někdy měli rozbitý displej na iPhoneu, víte, jaký to je zlo. Pravděpodobně víte, že ten displej opravdu sám kliká, nebo někdy nekliká vůbec. A několik rán, pokud si dobře vybavuju, tak bude zapříčeně v tomhle replay právě tímhle. Věřil bych, že tady, jak teď dlouho, jak mu trvalo třeba tři vteřiny, než vystřelil na tu sedmici, tak mu neklikal touch, ale to už si samozřejmě nepamatuju. Jenom to takhle říkám dopředu, že opravdu, jedu si to, trpí tady tím problémem, e, těžce těžce rozbitej Fun Incident. a Ale hold, nedá se nic dělat. O to víc možná obdivuhodný je, co tady dokáže e, tu bitvu zahrát. Já jsem tady teda umřel, bohužel mě tady píklo to Minotauro. E, Tohle to rozhodně nebyla ta hra, kterou jsem si přál s tím Karem. Naštěstí to Minotauro je úplně takový, jako, nevím, e, zabilo si mě, chtělo zabít ještě to Super Superkongo, frère tam zůstal. Overexposednutý, nechal se zabít a teďka ještě píše uh, Kaďák. Takže, klasický Minotauro enjoy, jde někam, najde, nabíjí, dostane... Dostane sesekáno a uh, začne nadávat. Každopádně, teďka se tady objevila IS-7 bokem. A tohle to je sam, sam, jako samozřejmě snová situace pro Badgera. Kdy je 7 takřka tak nemá šanci toho Badgera probít. IS-7 má, pokud se nepletu, jenom nějakých 303 mm na goldu. Uh, takhle, když Badgerface haguje sedmici, jako ještě s adrenalinem, kdy ten Badger opravdu nabíjí 6 sekund, to znamená, tu DPM, jako tam je potom 4600 even, což je naprosto šílený. Uh, tady ta sedmička neměla absolutně žádnou šanci. A teďka, od téhle chvíle, je jedu si to 1v2 proti Skoro Full HP Shredenovi a uh, proti Stáře, který je na ránu. Zatím má 3800 damage, 900 nabouncováno, zatím si možná říkáte, proč koukám tady na tu bitvu abych jenom řekl, že dočkejte času. Tak, tadyhle lehoučká toxicita v chatu a teďka jedu si to, se musí rozhodnout. Tohle to byl jeden ze zásadních playů tady v tý bitvě. Tím, že on je doteď do full HP, tak on má teďka na výběr. Buď zabít tu stáru a nechat si dát od uh, Sheridana, nebo dát Sheridanovi, ať je víc low a jako nechat si dát od stáry, protože bude muset teknout ránu, pokud chce teďka něco udělat. Je to se velmi dobře rozhodl, že bude chtít zabít tu stáru. Takže takeli jednu od Badgera, tady to byla bohužel špatná rána. A teď se bude snažit opět engagenout tu stáru, bohužel ona se tady schovala za vrak T57 heviny. Hledá si tu ránu. Bohužel dostává druhou od Sheridana, ale dopíná, dopíná tu stáru. Tady bohužel nevystřelil. Uh, ovšem stára dává failhash a tady se konečně Jedusetovi daří uh, zabít tu Death Staru. bouncuje. No to byl naprosto huge moment tady té bitvy, kdy Sheridan nebyl schopný probít bok a tady to vypadá, že se ten Sheridan stakl. Matejáš se ještě pokoušel trošku otlačit vrak t 57 Heviny, heaviny, bohužel se mu to nepovedlo. Ale stihl dát další ránu, uh, stihl mu staknout turetu, to znamená Sheridan musel vejsnout opravy. A ta bitva najednou vypadá značně líp, taky tady už ty čísla vypadají značně líp, už je tady 4600 a 3400 nabouncováno. Že uh, Sheridan zkoušel pravděpodobně probít někam vanu, další bounce, další nabouncovaný damage, který se nám počítá do damage counteru. No a teďka Jirus to nemůže tak nějak nic moc co dělat. Přece jen je to relativně pomalý TDčko bez věže proti Lightovi na mapě, kde je spoustu uliček, je tam spoustu příjezdových cest. Já jsem moc nepochopil, co tady ten Sheridan dělal. On se pravděpodobně snažil vybejtit ránu. Teďka zapl kapky, snaží se odjet, ale... Tohle to byl teda další bound hítem, ale proč? Vy když máte lighta proti uh, takovýhle mu stroji, jako je Badger, tak nechcete čekat a spotit se nějak spoza nějaký horou. Ten Sheridan měl udělat, že už před nějakou dobou se měl sebrat a odjet. Mohl odjet tadyhle dolů, uh, Matyáš by neměl šanci ho spotnout, mohl zkusit nějak triknout a odjet takhle. Ten Sheridan už měl tak minutu drandit po mapě a hledat si nějaký úhel, uh, aby najel na Matyáše zezadu. Což se zatím stále neděje. Uh, teďka, odkaď pojede ten Sheridan, otázka je, jestli bejtil a jestli se vrátí tady z této strany. Uh, velmi v, velmi zajímavá uh, úvaha, že ten Sheridan mohl bejtit. A uh, proto kvitu, že Matyáš se právě rozhodl jet sem zpátky. Hlavně tady v těchto pozicích on bude mít nejvíc příjezdových cest před sebou. Uh, tadyhle a pak tady ta ulice. Bohužel. Ten uh, Sheridan to opravdu objel. Uh, ten Sheridan u toho nějak moc nepřemýšlel A tady dává bohužel teda jednu ránu. Což dělá z Matyáše. Uh, badger the Racer. Což tady dělá z Matyáše teda one shot. Což rozhodně není dobrý. V situaci by to už skoro vypadalo jako prohra. Protože uh, s Sheridan takovouhle situaci přece musí vyhrát. Přece musí být schopný. Ten Sheridan outplaynout TDčku bez věže. Na ránu, když má takhle pohyblivý lighta. No, že ten Sheridan tady nějak neskouší vůbec žádný play a prostě na Matyáše najíždí, ten mu dává ránu. A Sheridanovi se opět daří toho badgera bouncnout. Což už je třeba čtvrtý nebo pátý bounce. Matyáš má 5200 na bouncováno, 5500 damage a teďka jenom stačí počkat na tu chybu, ten Sheridan se tady uvěznil, uh, on vždycky, když bude chtít z této pozice odjet, tak buď musí tady najít před dílo Matejášovi, anebo tady. V podstatě ten Sheridan teďka nemůže nic dělat a jediný co, tak musí Matejáš teďka počkat na chybu a ideálně se nenechat zabít. Zbývá už jenom nějakých 30 sekund do konce bitvy, tadyhle bohužel. Ta rána letěla úplně na pravou stranu toho kruhu. Tadyhle to bylo velký, Velký špatný, velká smula, tadyhle RNG hodně nechtělo aby Matyáš tu hru vyhrál. Tady ten opět bouncuje. Matyáš zavigloval, uh, Badgera. tím pádem uh, donutil toho Sheridana vlastně v podstatě trefit pás nebo nějakou jinou opancéřovanou část toho tanku. A 10 sekund do konce ten Sheridan furt se tady snaží nějak píknout, bejtnout ráno. Matyáš 6 sekund před koncem stíhá dopnout uh, toho Sheridana hečkem, protože overpíknu. Krásná hra, krásný carry. Je vtipný, že má jenom o 8 nastřílených damage víc, než na bouncovaných. Uh, Minotauro nadává, Stára nadává, všichni nadávají, ale Matyáš vyhrál tady letu. Klač bitvu, která opravdu, trochu vám že neměla být výhra, ale byla. Uh, well played, well played. Uh, já děkuju, že jsme mi potahal, uh, že jsme mi potahal winrate klasicky. A uh, samozřejmě děkuji moc krát za uh, content. Nebylo to MK, což bylo celkem surprising, je to pravděpodobně daný tím, že byl Badger v shopu, takže ho víc lidí hrálo, tudíž tam byly těžší nároky na MK. Každopádně potahal mě a celý můj tým, já jsem tam měl nějak 2100 damage, někde jsem se, no, umřel na to Minotauro vlastně. 14 base expů, byla tam teda samozřejmě ocelovka, byl tam samozřejmě high caliber, velmi hezký zárobek, velmi hezká bitva, moc krát děkuji za content. Pokud i vy máte nějakou opravdu spicy, nádhernou bitvu, nějaký carry nebo nějaký vysoký damage, pošlete mi váš replay na můj komunitní Discord do roomky replaye a pokud bude vaše bitva dostatečně zajímavá, tak se příště. Moc že jste zkoukli tady to videjko, nezapomeňte ještě se podívat na můj e-shop, využít dopravu zdarma, no a my se uvidíme. Zatím se mějte moc pěkně a ahoj.